Tak vydáme nejdřív zkoušku zvuku, jak mě slyšíte nahoře. Dobrý? Jo. Zadu dobrý? Dobrý. Dobře, poprosím vás, protože přece jenom televizní natáčení, abyste byli tak hodní. A když budete fotit, když nefotili bleskem, tak bude klokat teda na focení, než úplně začneme. Poprosím vás teda o vypnutí mobilu. No, řeknu vám to takhle. Za 15 let, co točíme Polárnu, jsme tohleto nikdy nedělali. My jsme nikdy netočili Polárnu před lidmi. A vás je tady fakt dost. Takže jako na rozstřičení to není úplně ideální. Navíc s hercem, který v těch svých filmech, jak jsem se koukal, zabil už tolik lidí, že jeden plus nebo minus to celkem nehraje roli. Tak já jsem si říkal, že vám to řeknu teda tak, jak to cítím, a abyste toho taky něco měli naši zahraniční návštěvníci. I have a lot of vodkas. Tak buďte prosím tolerantní k mé angličtině, budu se snažit, ale hlavně poprosím, abyste přivítali vynikajícího herce, režiséra, nositele do Oscaru, Zlatého globu a od včerejška také držitele Křišťálového globu za mimořádný umělecký přínos světové kinematografii. Dámy a pánové, Mel Gibson.